Ještě před začátkem samotného videa rád bych vás informoval o tom, že toto video bude rozdělené na dvě části. Tudíž toto bude první část a zítra nebo pozítří by měla vyjít rovnou druhá část. Takže doufám, že si tento příběh užijete, pokud ano, nezapomeňte zanechat like. Vás to nic nestojí a mě to neskutečně pomůže v mé tvorbě. Ale teď ti již přeji příjemný poslech. Nejdisivější dům hrůzy na světě. Nejdříve řeknu něco, co pro mnohé je příznice duchařin a nadpřirozena bude znít jako svatokrádež. Dohajzu s Halovínem. Ano, slyšíte správně. Ale býval jsem jako vy. Kdysi jsem to mýval rád. Oblec do kostýmu, naprosto se zmastit a vystrašit své přátelé k smrti. Je to hezká a ideální noc k oslovení všeho temného a disivého. Dokud toto není jedna z těch nocí, kdy je po jistých aktivitách váš mozek úplně v háji a z plných plic křičíte mezi plastovými koslivci. Všechno to začalo letákem, který mi můj kamarád Jimmy přinesl ukázat. Našel ho pod u nich doma a dodnes si pamatuju, jak tím mával, když za mnou běžel. Skoro jako by našel zlatý kupón. Kevine, sleduj tohle! Řekl, když mi ten oranžový leták vrazil do dlaní. Ani jsem se ho nestihl zeptat, z čeho byl tak rozjařený. To vypadá krutě. Jen jsem se na ten papír podíval a už jsem obracel oči ve sloup. Byl jsem poněkud cynickým dítětem. Můj otec spáchal sebevraždu, když jsem byl ještě menší, takže to událostí počínaje jsem byl zahořklý. Letem světa mi jsem přečetl informace na letáku doufajíc, že Jimmy ho přesvědčím, že nám to za to nestojí. Pamatuji si, co na tom letáku bylo. Přijďte se podívat na nejděsivější dům hrůzy na světě. Budete vzrušení, se vaše srdce běje jako o život. Pocitte ten mráz, bude vám běhat až po zádech. Ani dvě zkušenosti nejsou stejné, to vám garantujeme. Všechny věkové kategorie vítáme. Vstup zdarma pro všechny, co se odváží vstoupit. Otevřeno jen jednou v roce na Halloween od 6 hodin do půlnoci. Naleznete nás na farmě Petersonových na Briar Creek Road. Celý text byl ohraničený siluetou strašidelného domu s netopíry kolem něj, typickým půlměsícem nad ním a naježenou kočkou před ním. Pohledli jsem na Jimmyho a jeho přiblblý úsměv od ucha kuchu a říkal jsem si, jak je možné, se bavím s někým tak snadno oslnitelným. Asi to nechápeš, co? Zeptal jsem se ho, přičemž jsem mu vrátil leták. Sedl jsem se na houpací lavičku, která stála na mé terase. Jdi někam keve, já si myslím, že to zní skvěle. Vzal si leták a už asi po 150. za den si ho znovu přečetl. Chci říct, píšou tu, že každá návštěva je jiná a že je to nejděsivější strašidlák široko daleko. Každý strašidlák sám sebe nazývá nejděsivějším vůbec, blbečku. Hodil jsem se nohy na plot terasy a pokračoval. Je to marketingový trik. Je to lež. Jako opravdu si myslí, že strašidelný dům vhodný pro lidi každého věku uprostřed vydláková bude stát za to. Nikdy nevíš, zaručují nám každou návštěvu unikátní. V jeho hlase vládlo vzrušení, které se snažilo porazit mé cynictví. Dej mi svátek. Zabručuje jsem. Ani nechtějí žádné vstupné, bez tak to budou jen plastové ozdoby, co nějaký farmář našel na půdě a s cerečkem děsivých zvuků a melodií. No, už jsem byl u Alisy a ta říká, že by šla. Konečně, Jim řekl něco, co mě začalo zajímat. Alisa, moje slabina. Na naší školu nastoupáte teprve před pár měsíci a nepochybně je to ta nejhezčí kterou jsem kdy viděl a Lisa a Jimmy se spolu začali více bavit poté, co ji Jimmy chvilku doučoval literaturu. Nic ale na ní neskoušel, protože věděl, že jsem do ní pouše zamilovaný. S kamenným výrazem jsem se mu podíval do očí. Vážně? Její bratr pořádá u nich doma v devět kalbů, ale navrhla, že bychom vyrazili nejdřív tomu strašáku, dokud tam není narváno, a pak bychom mohli jít na tu párty. Jimmy držel ten leták u jeho obliče a usmíval se. Tak co, ty trdlo, půjdeš? Ale se si půjčil auto jejich rodičů a vyrazili jsme na Briar Creek Road. Na Petersonovic farmu jsme dorazili kolem 6.15. Jimmy s jsou byli oba nadšení, když jsme výjížděli na jejich pozemek. A já nepopíral, jak oba dokážou být tak naivní. Všem nám v té době už bylo 16 let a ti dva se chovali jako sedmiletí. Asi si dovedete představit můj výraz, když jsme přijeli k tomu nejvíce předpotupnímu a kýčovitému strašidláku v dějinách. Vypadalo to, jako by někdo sebral pět velkých palet a přitloukl je k sobě do 5x5 metrové desky, kterou poté přebarvil na černo. Bylo to obehnaný falešními paučinami a všude vysely plišový netopíři. Nad vchodem byla velká cedula s nápisem – Vítejte u Petersonových v nejdísivějším domě hrůzy na světě. Nejjasnějším prvkem této maškarády byl nedostatek návštěvníků, zvlášť když byl hlouvín a zvlášť když se to nacházelo na západákově ve středozápadě, kde není moc co podniknout. To myslíš vážně? Zahoula jsem a ukázal prstem na ten dům hrůzy. Dívej na to, řekl jsem a plácel Jimmyho po zádech. Já ti to říkal. Já ti to kurva říkal. Možná je všechno nejlepší uvnitř, řekla Alisa. Mnoho domů hrůzy u nás v Kentucky nestálo za nic, dokud jsme nevyšli dovnitř. Vím, jejím hlase jsem uslyšel nejistotu, ale poté se usmála Jimmyho. Třeba jo, řekl Jimmy. Alice zaparkovala na hlídané pěšině vedle strašáků a hned potom, co vytáhl klíče ze zapalování, otevřel dveře auta jeden ze strážníků v obleku s cylindrem. První statečná duše večera. Vítejte, všichni do jednoho. Strčil svoji ruku do auta a dal jí ji Jimmy mu, aby si s ním potřásl, což on rád udělal. Potom ho prakticky vytáhl ven z auta a s úsměvem ho pláco po zádech. Pojďte, pojďte, show může začít. Nikdo asi po dlouhé době vidí lidskou bytost. Řekl jsem si polohlasem, ale i tak, aby mě Alisa slyšela. Ta se ke mě otočila a zakývala hlavu. Vylezli jsme z auta a následovali Jimmyho a toho starého pána. Jmenuji se Finas Peterson a vítejte v nejstrašidelnějším domě hrůzy pod sluncem. Zavolal, zatímco my jsme se před ním seřadili. Měl jsem z něho pocit takového starého, smutného pána, který chtěl před dětmi vypadat plný života. Asi nějaký karneolový bavič, co už má sválete za sebou. Následujte mě stateční! Pan Peterson mávl ruku, abychom ho následovali. Když jsme přišli k něčemu, co si troufám nazvat hlavním chodem, ukázaly se nám všechny kýčovité ozdoby v celé jejich kráse. Falešné krové otisky, dlaní na zdech a vysící plastový kostlivci. U dveří seděl na houpacím křesle malý kluk s maskou čerta, kterému mohlo být tak maximálně 9 let. Houpa se dopředu a dozadu, přičemž na nás zíral. To byla asi první věc, která mě ten večer nějak znepokojila. Pan Peterson k němu přestoupil a pohladil ho po hlavě. Nevšimujte si mého dňáblíka, před obecenstvem se trochu stydí. Řekl a s úsměvem plným žlutých zubů pokračoval. Tak dobře, kdo chce jít první? První? Ptal se Jimmy. To nemůžeme jít činit naraz? Oh, ne, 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 ne. Tady k tomu máte vyprávení, takže tam musíte chodit jednotlivě. Nejdřív jeden a po pár minutách další a další. A věřte mi, je to dísivější, když se tam... Na to sami. Opět ten žalozubý úsměv, ale tentokrát byl jeho ton hlasu poněkud zlověstnější. Musím mu uznat, že do toho dával všechno. Tak půjdu já, přistoupila Alisa. Čekal jsem, že Jimmy se nabídne jako první, ale pořád se díval na toho kluka na houpající židle, že snad ani neslyšel odpověď pana Petersona. Dámy mají přednost, tak se mi to líbí. Zavolal a otevřel dveře. Chodba za ním byla zatemněná černým závěsem. Uvidíme se na druhé straně, Hoši řekla Alisa s úsměvem a vydal se dovnitř. Pan Peterson pustil dveře, které se poté zabouchly, až to ve mně otřáslo. Tak, kdo dál? Jdi ty, Kevine, řekl Jimmy. To nemyslíš vážně, a řekl jsem. Neříkej mi, že jsi z toho fakt vystrašený. Tak to není, jen mám z toho všeho najednou divný pocit. Půjdu hned za tebou, jen potřebuji chvilku. <sighs> Jak říkáš teda? Přistoupil jsem k panu Petersonovi. Tak asi já, pane. Pan Peterson se podíval na hodinky a poté na toho kluka, jako by čekal na jeho svolení. Ten kluk se podíval na mě a poté na pana Petersona zakýval hlavou. Pan Peterson chytil kliku dveří a usmál se na mě. Jsi připravený, synku? Dokud je to stále zdarma, říků: „ Vstup je bezplatný, chlapče. <laughs> Zasmá se, přičemž mi otevřel dveře. Ta pravá cena je uvnitř. Zasmál jsem se po jeho pokusu mě vystrašit a šel dovnitř, přičemž se ze mnou zabouchly dveře. První věc, kterou jsem zaznamenal, byl značný zápach plastových pytlů, které byly nalepené na zdech. Jediným zdrojem světla byl osvícený drát se svítivými dýněmi, ty samé, co byly i venku. Viděl jsem před sebou další dveře, nad kterými byla cedule. Začni zde postříkaná falešnou krví stejně jako zdi u vchodu. Najednou veškerá atmosféra, která byla chválihodnými hereckými výkony nastolená, byla touto výzdobou zničená od základu. Jaká ztráta času. Zmumle jsem. Přičemž jsem otevřel dveře a vyšel dál. Místnost byla naplněná mlhou z výrobníku mlhy, který najdete na různých jiných atrakcích. Nade mnou bylo blikající světlo které tuto místnost během sekundy měnilo buď to v naprostou temnotu nebo naprosto jasnou. Byl jsem z toho chvílemi dezorientovaný, zatímco jsem za sebou slyšel zabouchnout dveře. Dále jsem zjistil, že ty dveře zevnitř neměly kliku. Najednou jsem uslyšel zvuk motoru a přednost ze zhora pomalu snížila cedule s nápisem. Najdi cestu dál. Cítil jsem, jak jsem mračím, když jsem se snažil z těch blikajících světel tu cedilu přečíst. Možná mě to neděsilo, ale rozhodně mě to vytáčelo. Před sebou jsem zahledl chodbu, přičemž jsem doufal, že po cestě narazím na Elisu. Ale když jsem viděl, jaký kýč to byl, usoudil jsem, že už je asi venku. Na stech bylo mnoho dalších plastových koslivců. Došel jsem až na konec chodby, kde proti sobě visely dvě cedule, udávající směr chůze. Bylo na nich napsané jen toto. Vyber se.